Zdar lidi, to je Pumpiš. Jak už dlouhodobě víte, videa vychází pondělí, neděle. Je to z toho důvodu, že už nemám tolik času jako dříve. Dále se bude měnit grafika kanálu, už se to prostě mění, všude bude modro-zelená, jelikož tuhle barvu používá i samotná nová k propagace ordinace. Členství se nějak zatím řeší, ale ještě nic není jistý. Tak to nebude víc jak 50 korun. Videa, kde dávám dopředu informace, nebudou monetizovaná. Videa o historii postav budou, jelikož tam je větší stopáž toho videa. Takže do komentářů mi dejte vědět, jaký máte názor na tyto změny. Takže zatím zdar u dalšího videa.